Můj výprodej je úplný krach. Asi budu muset všechno dát armádě spásy. My to nechceme! Jo. Klimbex, Hypnofen, Aunagon, ty jsou na prodej. Ano, to jsou Homerovi prošlé léky na bolest. Mě bolí celý člověk. Ukrutně mě tlačí nový žabky a zářez protanga mám v jednom ohni. Kolik? Dolar? Za tabletu? Ano. Vemu si všechno. Ty brďo, drogy v lékovce. Cítím se jako Elvis Presley. Páni, tohle je mnohem bezpečnější, než kupovat drogy na dětském hřišti. Sáček nebo krabičku? Nechám se překvapit. Vezmu si všechen estrogen. Ale to je ženský substituční hormon. To je pro jednu známou uvězněnou v těle jiného známého. Aha.